Víme o okupaci, tak jako třeba o druhé válce, jiných dějinných událostech. Existují jednak úřední dokumenty, archivy a pak vzpomínky. Z čeho se tedy píše historie a co je správně? Tak historie se píše ze všech těch pramenů, které jste zmínila, a konkrétně k 15. březnu, k těm okupačním událostem, tak máme poměrně dobré prameny, ty události, které se odehrály v Berlíně v noci 15. března, tak jsou popsány jak tedy v úředních dokumentech, tak právě i ve vzpomínkách. Pane Perivěte, jak moc má pak historie společného s vyprávěním těch příběhů? Víte, myslím populární literaturu. Přeci jen tam se potkávají ty vzpomínky pamětníků a jejich pocity s nějakými těmi striktními záznamy z archivu. Jak moc se to potkává a nepotkává? Já si myslím, že čím je ta vzpomínka déle od té konkrétní události, tak se potká méně. Ta lidská paměť je bohužel velmi nespolehlivé médium a tak se můžeme na vzpomínky pamětníků sice spolehnout, ale musíme je vždycky korigovat s historickými dokumenty, pokud je to možné samozřejmě. A když to možné není? Když to možné není, tak musíme ty pamětníky brát a teď naprosto bez urážky s mírnou rezervou. Pane doktore Plachý, ptám se, co mají společného historik a řekněme spisovatel, který třeba v tomto případě popsal protektorátní Prahu. Co mají společného ti autoři, kteří popularizují historii, a ti, kteří tu historii zaznamenávají a studují? Jo, tak to je různé. Já mám pocit, že většina autorů samozřejmě vychází z nějakého historického rámce. Nicméně takovým vlastně bodem, který může být problematický, tak je ten obraz vlastně umělecký, který vytváří nějaké celkové povědomí. Já bych tady, co se týče třeba toho 15. března, tak se nedokážu si vzpomenout, kde by třeba literatura, krásná literatura s nějakým výrazným způsobem pokřivila ten obraz těch událostí. Nicméně třeba takovým médiem, který tohle dokáže v tomhle směru napáchat podle mě nějakou škodu, tak je třeba film. Já bych zmínil vysoce ceněný film Jan Masaryk, který se odehrává v historických souvislostech, pojednává o historických osobnostech. Nicméně třeba události 15. března právě zasazuje do zcela fiktivního rámce. Jan Masaryk se dozví o událostech 15. března z novin v americkém Blázinci, zatímco skutečnost byla taková, že Jan Masaryk 15. března 1939 vystoupil na obrovském shromáždění českých krajanů v Chicagu a přečetl tam apel prezidenta Beneše, kterým vlastně oznamoval začátek druhého odboje. No a tak jsem se vlastně chtěla ptát, jak moc si vzájemně komplikují život historikové a umělci. Vy jste naznačil, že tohle třeba je věc, která se přímo týká toho tématu, o němž tu dnes hovoříme, totiž vyhlášení protektorátu Čechy a Morava. Jak moc, pane Padevěte, si komplikujete život? Myslím tím historici a umělci. Já myslím, že to je někdy to je docela osobní. Já myslím, že se ho dramaticky nekomplikujeme a souhlasím s panem doktorem Plachým v tom, že film velmi často tu historii zkresluje. A to, co ten film předkládá, tak se potom zažere do myslí spoluobčanů. Já bych tady připomněl svoji oblíbenou operaci Antropoid, kde právě sekvenců filmařsky velmi zdařilý film Atentát založil ty největší mýty o operaci Antropoid. Pánové, pojďme k mírovému v uvozovkách zabrání Československa. Začalo už 14. března v podvečer střetnutí Wehrmachtu s jediným plukem v kasárnách v Místku. Čeští vojáci tedy vystřelili, až se tradovalo, ale to říkalo, že nevystřelili. Zpětným pohledem, pane doktore, jak zásadní věc je pro naši historii ten legendární rozkaz neklást žádný odpor a to, jak jsme se s ním poprali? Já bych možná doplnil, že samozřejmě to, co jste zmínila, je pravda. Byl to dokonce jenom jeden prapor pěšího pluku 8, který se postavil na odpor právě ve chvíli, kdy ještě neměl
informace o tom, že nastává okupace a že ten odpor nemá být kladen. Nicméně třeba na Podkarpatské Rusy od 14. března, ještě několik dní po té, co přišly zprávy o obsazení Prahy, tak pokračovaly československé jednotky v odporu proti maďarské invazi a ještě do třetice, vlastně taková trochu zapomenutá epizoda, tak je ta malá slovenská válka, slovensko-maďarská, ve které vlastně veleli převážně čeští důstojníci. Takže ten březen 1939 rozhodně bych nespojoval s tím, že padlo jen několik málo výstřelů, i když samozřejmě braný odpor to nebyl. Přesto se traduje a nějakým způsobem se nese prostorem celé dějiny, že Češi ani nevystřelili. Jak vy se na to též díváte, co by spisovatel, popularizátor, na důsledky toho, jak jsme se poprali s rozkazem nebránit se? Pane Padevěte. Tak já na rozdíl od pana doktora Plachého jako spisovatel můžu spekulovat. Historik by spekulovat neměl. Já se domnívám, že to nebránění se, byť tady byly uvedeny příklady, kdy jsme bojovali, zadalo jakýsi problém v českém národě, zadalo jakési nalomení nebo dokonce zlomení národní páteře, které sice bylo napraveno tím druhým a potom i třetím odbojem proti komunismu, ale ten pocit, že jsme se nebránili, se s námi nese podle mě dosud. No a ukázali se podle vás Češi tváří v tvář nacistické okupaci tedy spíše jako hrdinové, anebo měli tendenci kolaborovat s režimem, pokud to lze vůbec takhle jednoduše, pane Padevěte, hodnotit? Já myslím, že Češi se prokázali během nacistické okupace stejně jako nebo velmi podobně jako většina okupovaných národů. Byla tady určitá část lidí, kteří ochotně šli do odboje, kteří vytvářeli odbojové skupiny, později partizánské skupiny, kteří za to zaplatili životem, někdy za to zaplatili i jejich rodiny. Byla tady část obyvatel, kteří už od toho 15. možná dokonce 14. března bezostyšně kolaborovali s nacisty, různí fašisté, vlajkaři a podobná spodina. A byli tady občané, kteří dál spokojeně žili, kteří dál žili své životy a prostě se snažili přežít. Pane doktore, lze to vůbec takhle jednoznačně hodnotit? Jo, tak já myslím, že to, co řekl pan Padevět, není jednoznačné. Tam samozřejmě zmínil všechny ty varianty, které nastaly. Nicméně myslím si, že ještě bych doplnil ten vlastně to celoevropské srovnání. Já se domnívám, že my se rozhodně nemáme za co stydět, když srovnám třeba situaci s okupovaným Dánskem. Tam začal nějaký zaznamenatelný odboj teprve dva roky po okupaci na konci roku 1942. V celé obrovské imperiální francouzské armádě se našel jediný vyšší důstojník, který po kapitulaci Francie zahájil odboj s tisícovkou vojáků, z nichž naprosto většina byli příslušníci cizinecké legie. A tady na druhou stranu české země, kde začal odboj v podstatě ještě v průběhu těch březnových dní a během několika měsíců se podařilo vybudovat v podstatě ilegální armádu, která ve chvíli, kdyby se ta válka vyvíjela nějakým jiným způsobem v září 1939, mohla velmi, velmi úspěšně zasáhnout do nějakých válečných operací. Pane Padevěte, jak snesitelný anebo nesnesitelný byl denní život v protektorátu? No to zase strašně záleží, jak pro koho, protože pokud jste jaksi neprovokovala režim, to, což platí pro všechny totalitní režimy, tak i přesto materiální strádání, které bylo čím dál tím samozřejmě horší ke konci války, tak se to dalo přežít. Pokud jste byla příslušnicí nějakého etnika, jako třeba židovského nebo romského, které nacisté rozhodli vyvraždit, tak ten život samozřejmě byl nesnesitelný a velmi často končil smrtí v nacistických plynových komorách. Pane doktore, ano. Můžeme říct, že ten život byl takový nebo takový. Pane doktore, zkoumáme dost tuhle dobu, tohle období. Třeba zrovna ve srovnání s tím, jak ji zkoumají zpětně Němci. Lze je nějak shrnout a vyhodnotit a sdělujeme z ní to podstatné? Tak já se obávám, že to je velmi těžké. Samozřejmě válka se nám každým rokem vzdaluje, odcházejí pamětníci, patříme třeba ještě ke generaci, která byla s tou válkou mnohem více spjata. Naši rodiče, prarodiče ji zažili a že ten odchod lidí z blízkého okolí nebo z těch, který člověk zná, tak samozřejmě je nějakým způsobem prvkem toho postupného zapomínání.
Myslím si, že v tu chvíli je samozřejmě prostor pro historiky, nicméně to zkoumání druhé světové války jednou větou asi zhodnotit nelze. Naše historiografie věnuje druhé světové válce tradičně velkou pozornost, nicméně samozřejmě zůstává řada bílých témat a řada míst, které ještě bychom zdokumentovat měli. Emanuel Hácha, figura uchopovaná českými literáty, filmaři, symbol zrady, kontroverze. Co pro vás znamená to jméno, pane Padevěte? Pro mě jméno Emila Háchy znamená téměř antickou tragédii. Je to muž, který se do své funkce rozhodně nedral, muž, který na sebe vzal to břímě, které na sebe nikdo jiný vzít nechtěl, a který už nejméně od roku 1943 v podstatě nevěděl, co se okolo něj děje, a byl jenom nemocnou loutkou v rukou nacistů. Byl to muž, který asi mohl v klidu těsně po válce zemřít na zámku v Lánech, byť třeba pod nějakou ostrahou, ale který byl i přes svůj velmi těžký zdravotní stav uvězněn v pankrácké věznici a tam zemřel. Pane doktore, řekl byste to tež o prezidentu Háchovi? V podstatě asi ano. Samozřejmě prezident Hácha je tragická postava. Osobně slušný, nesmírně slušný člověk, vzdělaný, který na sebe vzal v tu nejtěžší chvíli to břímě, které skutečně jako břímě pociťoval. No a to je ta otázka, protože málo se ví například o tom, že právě prezident Hácha údajně před neslavným předáním českého národa do rukou vůdce Německé říše prodělal údajně tedy srdeční příhodu. Je to tak? Jo. Přímo na tom jednání. A ten osud jako by byl rámován tím, že, jak jste oba řekli, to byl vzdělaný člověk, právník, a vlastně se mu připisuje jistý druh naivit, že nevěděl, že jedná s gangstry, a věřil tomu, co tam bylo řečeno. Pane doktore. Já si myslím, že Emil Hácha to velmi dobře věděl, nicméně připomněl bych, že už tuším v únoru 1939 jeho osobní lékař sdělil předsedovi vlády Rudolfu Beranovi, že pan prezident není ve stavu, kdyby byl schopen rozhodovat nějaké zásadnější věci. Beran mu na to údajně tenkrát odpověděl, že pan prezident se nedostane do situace, ve které by tyto zásadní věci rozhodoval. A do toho vlastně přišel ta noc toho 15. března, kdy Hácha odjížděl do Berlína s tím, že se bude jednat o nějakém novém státoprávním postavení českých zemí po vyhlášení slovenské nezávislosti, a byl tam postaven před variantu, kterou v podstatě nečekal, a to byla vojenská okupace, která měla být spuštěna během několika hodin. Tedy kdybyste ho měl ohodnotit, byl to nešťastný hrdina nebo záporný hrdina? Já bych se asi... A pokud bych se měl vybrat mezi těmito dvěma variantami, samozřejmě historie je vždycky trošku složitější, tak to byl nešťastný hrdina. Musíme brát v potaz, že samozřejmě o osudu Československa se nerozhodovalo 15. března v Berlíně. O osudu Československa rozhodl už někdy na podzim 1938 Adolf Hitler tím, že Československo, nebo tedy ta rest Čecha, jak to označoval, že bude zlikvidována. A to, co se odehrávalo potom, to už bylo vlastně jenom nějaké naplnění těch jeho představ. I pro vás jako pro literáta, pane Padevěte, je to nešťastný hrdina? Pro mě je to skutečně tragická postava. Já bych tady připomněl na něco, na co se strašně zapomíná. My si každý 17. listopad připomínáme utrpení studentů zavření vysokých škol nacisty v roce 1939, ale nikdy si nepřipomínáme, nebo velmi málo, že to byl právě Emil Hácha, kdo svým nátlakem nebo svými prosbami na německou stranu podařilo se mu prostě velkou řadu těch studentů z nacistických koncentračních táborů vyreklamovat. Oni se potom vrátili domů. A tohle je třeba věc, kterou si myslím, že bychom Emilu Háchovi měli přičíst rozhodně k dobru. Každý rok se naše jemná čokoláda